Já vás všechny zdravím a vítám u dalšího pokračování Subnautiky. Je mi líto, že teď nějakou dobu nebyla, omlouvám se za to, ale měl jsem hodně práce, zároveň ukončoval jsem jednu sérii a začínal novou, takže dost starostí okolo toho, ale pokračujeme dál, to už je všechno za mnou. Dneska se dojdeme podívat do té mimozemské základny, která nám sundala Sunbeama a doufám, že tam najdeme něco, aby jsme pokročili trošičku v tom příběhu. Takže jdeme rovnou na to. Nebudeme tady otálet. Já mám u sebe bojku. Mám u sebe bojku, výborně. Tu si tam rovnou vypustíme. U toho ostrova. A bylo to. Tamhle u toho velkého mraku. Fajn. Takže tapko. Já si vemu. Místo svítilny. Bojka. A jedem. Na chvilku jsme tam. S tímhletím to půjde úplně bez problémů. Tak a jsme tu. Po cestě fakt byla pohodička. Ale tu beacon si chci hodit. Takže šup. Změnit popisek. Tak, to by mohlo být. Tamhle máme ostrov a ostrov 2. Fajn. Takže si to dáme ještě červeně. No tak, vylez, ty trubko. Tady je to. Bojka ostrov 2. A červeně. Fajn. Yes. To máme ready. No a jdeme na věc. Fakt mě zajímá, jestli se to tam nějak změnilo od early accessu. Uvidíme. Poznáme. Tady to furt hučí. Tohle můžu asi oskenovat. OK, takže zjistíme nějaký data. Fajn. Tak to tam šoupni, kamaráde. No a je to. Ale já se sebou nenechám každopádně vysírat. Já si stejně vezmu tohle z toho, kdyby náhodou se cokoliv tady dělo. Takže stázová puška je jistá. No match is found in database. Performing structural analysis. Jo, G9, proveď analýzu. Potom mi dej prosím tě vědět, co to vlastně je za slitinu. Protože jako o metalurgii vím úplný prdlajs. A o tom se s tebou určitě hádat nebudu. Hlavně, že už to teda tady zoptimalizovali. Dřív, když jsem člověk vlez, tak to byl lag za lagem. To se nedalo skoro vůbec. Achievement odemčen. OK. Datový terminál. Co nám poví? Neznámý jazyk. Pokus o překlad. Aha. OK. Mimozemská data. Terminál pro ovládání silového pole, to byl ten venku. No ještě, aby to nebylo pokročilejší, že jo? A co máme tu? Aha, zajímavý, hodně zajímavý tohle z toho. Ale vyžaduje se další výzkum, takže my každopádně další výzkum uděláme. Bůh ví, co byly ty prekurzoři zač.
jste byli vybavenýma takovýhlema smyslama. No, budiš. Já proti tomu nic nemám. Tady to nejsou dveře? Your best probability of interfacing with this facility is achieved by accessing the control room in the lower section. Aha, takže tady je někde kontrolní místnost. Tak tam pěkně dojdeme. OK. Jontová krychle, jo. No ještě si s tím házej ty trotle. Ježišmarja. Mi to vybouchne u držky a bude po srandě. Prosím tě, nedělej takovýhle hovadiny, že si s tím budeš házet. Neboj, dostaneš další data. Tady je další. Dej sem. Ukáž, neřekne mi to něco. Neřekne mi to nic, jenom že je to zdroj energie. OK, nevadí. Tady máme další data. Pokus o překlad. OK, pravděpodobně používán jako baterie, ale k nabití vyžaduje velký zdroj energie, dobře. Cenný zdroj energie, OK. Konstrukční materiál. To jsou drsné věci tohle, ale já si to potom dočtu. Každopádně stopněte si to a přečtěte. Vypadá to hodně zajímavě zatím. Uvidíme, co tu zjistíme dál. Jo, tady je ten výtah. A jedem. Tohle se mi líbí, to je pěkně vymyšlený. No a jsme tady. Brání silového pole. Tady žádný silový pole není. Ale asi by mělo vejít. Tady parkovalo něco fakt velkýho. Doufám, že to najdeme. To, co tady parkovalo. To se ještě uvidí. No, já si zase vemu pěkně do ruky tuhle tu kamarádku. Ať tu ještě nepřijdu k úhoně. Co pak je to tady? Dá se to skenovat. O, mimozemská puška! Stažený soubory. Dej mi. Dej mi tu gunu. No nedělej si ze mě srandu, já to chci. Dej sem tu gunu. Kurňa. Já tu zbraň fakt chci jako. Artefakty, mimozemská puška. OK. Já to chci, ale... Jenže ji tam moc nedostanu, no. Bezva. Takže jako oni mi tu dají takovejhle bait.
Ale jo, prekurzoři teda definitivně byli humanoidi. Kam to vede všechno? Další rychle. Tam tudy jsme přišli. Tudy můžeme jít dál. Jo, tady je portál. OK. Ten bychom taky mohli dneska použít, teda jestli teda ten vůbec jde použít. Hej, ten už jsme zkoumali, že jo, jednou. Jo, ten už jsme zkoumali. OK, hele, já bych mohl provést self-scan, takže to zkusíme. Self-scan complete. Bacterial infection in your system is progressing. Detecting skin irritation and immune system response. Further data required to identify bacterial strain. Tak s tím něco dělej a vyléči mě! OK. Takhle mě děsit. Dobrý, pohoda. Tamhle něco fialovýho. Dobrý. Jo, to je destička, OK. Já jsem si jenom tak pro jistotku udělal tu bublinku, kdyby náhodou něco ke mně chtělo jít. Protože jako štít je to opravdu dobrý. Halo, je tu aspoň někdo? Ježiši Kristovanoho. A tohle zase si určitě nevezmu, že jo? Teď mi to bouchnou držky. Zařízení soudného dne? Zničení celé planety spolu s většinou sluneční soustavy? No tak to mám teda kliku, že to je nefunkční. Ono se to vždycky rozsvítí, jo? OK. To by se mi líbilo. Ale nenecháme se unášet, teďko pokračujeme dále. A je to tady. To, co jsme hledali. Já jsem si žádný nevzal. Nebo vzal? Vzal vlastně, já jsem šikula. Tak, ještě. Děkuji. Ještě něco tu je pěknýho. Hopla. Nebudeme riskovat. Radši. Dobrý, tady nic. Kde nic, tu nic. A ještě z druhé strany to omrknem. Nic nevidím. OK. A teď tohle. Nikde nic. Proč to tady tak zahučelo? OK. Uklidníme se, jo? Jsem se lek, vole! No víš, kam můžeš jít? Energetické jádro. No skenuj!
soubory. Aha, tak toho asi hodně uvidíte, že jo? Takhle. Sto megatun jaderný exploze. Jo, takže tohle to je definitivně to, co odpálilo Auroru, Sunbeam a všechno ostatní z oběžné dráhy. Svině. 100 megaton? Mně to nevadí, ale to stejně praštím. To bych asi neměl. Já vím. Dobře no, tak to udělám. Au! Pip. Pouc! Hova do jedna. Control panel is broadcasting a message. Translation reads, warning, infected individuals may not disable the weapon. This planet is under quarantine. Aha, takže jakmile se vylečím z této srágory, tak budu moct konečně tohleto deaktivovat. OK. Translating background broadcast. Downloading summary to databank. Poloha výzkumného zařízení. Hloubka 800 metrů. Na to nemám. Tepelná elektrárna 1200 metrů. Jeskyně s vulkanickou činností, jasně, tam už jsem kdysi byl, ale to bylo ještě hodně, hodně v early a nebylo tam nic. Svatyně A, svatyně B, oboje poškozený, externí laboratoř taky. Hlavní chovná stanice? Co? Jaká chovná stanice? Co se tam chovali děti? Mutanty jste z nich dělali? Jako ve forestu? Jo, je to ono. Takže, teorie zní. Až se vylečím, dojdu sem, tohle vypnu, tím pádem bude vypnutá ta zbraň. A já vlastně budu moct odfrčet. OK, to je dobrá teorie. Děkuji za upozornění. Už mám na sobě ten zelený humáč? Ne, ještě ne. Dobrý. Pohodička. Skákat radši nebudu. Ještě si rozbiju držku. A to já mám kliku. Ale stejně si to tady trošičku malinko sem tam občas gribne, jak tak na to koukám. Malinko to padne ty FPSka, není to ještě úplně doladěný. I když je to teda venku z early buildu z celého, je to full release, že jo? Není to ještě úplně dokonalý, to se přiznám. Vidím to tu, vy jste to asi určitě zaregistrovali taky už párkrát. A říkal jsem si, že asi je to jenom nějaká chybka. Ale moje sestava jakoby tohle měla utáhnout jak nic. No, my zkusíme použít ten portál, jelikož tady nic není. Tak, kam se dává? Tady ne. Tady? Ne, tady taky ne. Ani tu ne. Já bych chtěl někam dát tu kostičku, aby nám to fungovalo. No, tady na zem? Ne. Tak ten asi je nefunkční. Tak na něj prdíme a jdeme k tomu portálu na ostrov. Ten funkční je. A použijeme ho. Hehehe. To bude pohodička. Tadyhle to nikam dál nevede.
A tamhle už to vede jenom ven. OK, nahoru prosím. Děkuji. A takhle se ze mě stal Superman. OK. No, pokračujem. Kde už jsme byli? No, myslím, že jsme to prolezli celý. Pohoda, máme to za sebou. Takže jsme si prolezli pěti mimozemskou bejsku. A už jich je tu konečně víc, jak tato, takže už se těším na další. A hlavně mě hodně zajímá ta, jak oni to tam psali, chovná stanice. Jo, asi to bylo tak. Že co tam chovali. Armsiho, Virginiu, nebo Baby. Uvidíme. Vypnu tě. Rozumíš? Skončíš. Já se odfrčím. Nezastavíš mě. OK. Kde byl ten vstup? Tam. A dáme si něco k žvanci, bych to viděl. Takže trošku cibulkovýho stromečku. Ať tu nejsme úplně na suchu. Tak, ještě. Děkuju. Ale ještě jeden zvládneš. Tak, bude z tebe pěkně vegan. Budeš hrát stromy, kytičky, kozínky, klíčky, já nevím, co ještě. Žádný maso. Pojď. Nebo to nebylo tu. Počkej, tu se dostanu jenom do té vody. Ne, tudy nemůžu jít. Já musím nahoru. Že jo? Počkat. Ještě něco tu nemám naskenovanýho? Všechno máme asi naskenovaný, OK. A jdeme teda nahoru. Kde ono to bylo? A tu je to asi nevyškrábu. Nevidím tu jeskyni. Jo, to byla bojka, já už jsem si myslel, že něco můžu skenovat. Nemůžu nic skenovat. Taky se mě někdo ptal, když se podíváme už na ty živočichy a podobné věci. Tamhle to si ještě vezmu, počkej. To je vzorek, ten si vezmu. Můžu to oskenovat? Nemůžu to oskenovat, ale vezmu si to. Nový plánek? Jakej? Aerogel, ten jsem potřeboval! Přesně to jsem potřeboval. A ono to bylo na zjištění díky tomuhle. Pron, jasně, to máme z minula. Jasně, jedno lůžko, to bychom si taky mohli už udělat konečně pořádnou postel, abychom měli kde vegetit. Jo, já jdu trošku od mikráku, už jsem zase nahnutej. Čumím do té obrazovky jak péro z gauče. OK, to by asi bylo, ještě tam někde něco je, ale já to nevidím. Tak, jdeme dál. Však, kudy ono to bylo? Tudy? Ne, tudy my jdeme dolů, jasně. Ale my musíme tudy, ježiš, ta outdoorka, ta je pěkná. Jako je to fakt hezký, upřímně řečeno, to se musí nechat. Neříkejte, že ne. Jako byla pěkná i předtím, ale jak to tam prostě všechno teďko takhle pěkně světílkuje a podobně. Hezký je to. Jako ten výbuch sám o sobě byl jako fakt epic. To se musí nechat. Mě to i u toho málem předtím sejmulo, že jo?
Hej, dobrý, tohle z toho asi mají detektor pohybu. No. Tady je někde určitě fotobuňka. No, nevím kde. Jo, ale tady už... Jo, hele, dobrý. Jsou... Reflex, pardon. Jo, jdeme správně. Asi. No, nebo taky ne, že jo. Počkej, zase jeho baterku. Abych tady aspoň něco viděl, a vy taky. Tak. No, jdeme. A tady se dostávám ještě víc nahoru. Kdyby to bylo tudy? Jo, jsme tu správně, výborně. Ale trošku bychom si to mohli nahrabat, ne? Už jsme tu. O, litium, to se mi přesně hodí. Litia není nikdy dost. To jsem mohl skenovat, sakra. To už je jedno. Oni tu někde budou další, nech mě. Nech mě, nebo pojď pod kudlu. Asi tě uvařím. Tak, asi jsi mrtvej. To jsi chtěl? Já ne. Ale můžeš si za to jenom ty sám. O, já to říkal, že funguje. No, vydrž chvilinku, já bych si to chtěl najít ještě jeden ten chunk, abych si ho mohl skenovat. Tam radši padat nebudu. To je tohle. A to jsou houbičky, ty už máme. Řešit nemusíme. Ale, podíváme se asi dolů, ne? No hele, tady máme na oskenování, přesně to, co jsem chtěl. Takže oskenujeme. Tak. Výborně. A vezmeme si to sebou, hehehe. Další diamanty. Není bude boháč. Hm? No. Tak to tam fuchnem. Už to nemůžu dál. Vložte jen to vůk rychle, prosím. Stargate. Je to tady. Budeme jako Daniel Jackson. Nejdřív tam... Stačíme ruku a potom ksicht. Alebo rovnou ten ksicht, co? Ne, dělám si srandu. Nedělám. Animace je pěkná. Jasně, je to loading, ale je to pěkný. Teď jsme na jednom místě pořád. A už ne? My jsme se někam pohnuli. A už jsme někde jinde. Ale všichni dobře víme kde. Na druhém ostrově přece. To je ta jeskyně z druhého ostrova. A tenhle ostrov je dál jak tamten. Takže my to nebudeme žádným způsobem hrotit. Jdeme zpátky. Bože, příště to vypnu, ten Steam. Opravdu už mi tohle leze dost na nervy, tak to byla rychlovka. Pořád si někdo připojuje do toho, do toho, do toho. Já jsem to říkal, že to nemám brát. No. Jo jo, jsme zpět. Tak, to máme za sebou. Prošli jsme portálem. Jo, to je druhý ostrov, ne? Co to tam je?
Vždycky tyhle mraky značej ostrov. Jau! Zmetku. Kde seš? Ty dostaneš jako nikdo druhej. Ty taky. To hní. Čertu. Tak, dobrý. Počkej, tamhle si mi co vynechal. Vidím to. Vidím to. Jo, jasně, to berem, to potřebujem. Každopádně. No, můžeš si za to jenom sám. Hnusáku. Nemáš obtěžovat. Počkat, jeden ostrov je tamhle. Tak proč ten divný mrak je i tam? Nebo to je jenom takhle? Jo, oni se valejí mraky potom. Jakoby po vodě. OK, to je v pohodě. Tak jdeme! Jupi! Lesk. A já bych chtěl ještě jednu tu blbinku. Kde ona je? Tady. Vítrusáček. Sáček plný vítrusu. To už máme, to je od Cyclopse. To nepotřebujeme. Podíváme se, jestli tu máme ještě nějaký ten vítrusáček. Jo, hele, tamhle jeden je. Výborně, pojď sem vítrusáčku. Nevím, co bylo, ale vzal jsem si to taky. Tady je vajíčko. A co to je? O, uranit. Děkuju. U země bude radioaktivní odpad. Doufám, že mi sem teďko nepřiplave žádnej. Žádný Reaper, protože tady jde zrovna bejvaj. Tady je ještě další. O, co to bylo? Trošku buk světla. OK. Prosím tě, plav. Břidlice, OK. Warper, já nechci, nech mě, já nechci, ne, ne, ty mě warpneš, jdi do háje. Tyjo, tady je všechno teď momentálně, pryč odsaď, už se warpnul pryč. Jdeme, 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 jdeme. Ne, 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 ne. Ty hovado jedno blbé, oběsila se ti koza, nech mě, já tě jenom oskenuju, a nech mě, ne, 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 kamaráde, tak, dobrý, a zdrhám, čau, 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 měj se fajnově, ne, ne, nehází po mně tohle, nech mě na pokoji. Dobrý, kde mám bejsku? Tamhle mám bejsku. Zdrhám. Já tady fakt už dlouho nebudu. Už ani nemůžu. Nemám dostatek kyslíku. Dochází mi si slík. Honem pryč. Pryč, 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 pryč. Ne, on se warpuje sem. Proč mě nenecháš na pokoji? Tapko. Dej to sem! A mizíme odsaď! Nemizíme! To prčic! Tohle zbožňuju! Už mizíme! Honem! Pryč odtud! Je to nepříjemný!
Ale fajn, jako dneska jsme to docela zvládli, si myslím. Přinesli jsme si hromadu věcí, máme i nový materiály, konečně umíme ten aerogel vyrábět, takže díky tomu aerogelu bychom tam měli mít nový věci. Jestli se nemýlím, jo, to je ten Degasy, to ještě furt nemám. Já se nemám jak dostat, sakra, 500 metrů, tyjo, bych se tam udusil. Ale zase, kdybych tam došel. Nevím, nebudu blbnout teď konc. Už jsme skoro doma. Tohle myslím, že stačí. Pro dnešek. Podíváme se ještě, co tam můžeme díky tomu vyrobit. Ještě by to chtělo chytit nějaký žvanec po cestě. Jo. Třeba vás. A tam. Chybí mi, že se nedá kopat písek. Tebe taky. Dobrý, tohle si vezmu. Nevezmu, už nemám místo, OK. Fajn. Teda já jsem se tak strašně lek toho warpra. No, a jsme doma. Tady to už nepotřebujeme. Jo. Jo, všechno tu máme. Už se mi totiž stalo, že mi i zmizel Seamoth. Nazdar, Jedi, na ní nevíš, jak rád tě slyším. Tak a podíváme se na to. Takže si ho uděláme. Rubín, kde mám rubín? Kam jsem dal rubín? Já jsem tu měl rubín, ale počkat, tady si můžeme vysypat. Co to je? Magnetit, aha. Jasně. Takže si uděláme žvanec ještě. Jako vždy. Na konec dílu. Jedna, druhá. Dej sem rybičku. Tak. Mňam. Tak, výborně. Kam já jsem dal ten rubín? Říkej mi, že už žádný nemám. To jako vážně. To je mi nějaký prapodivný. Aha, to je zlato. Já už fakt nemám jediný rubín, jo. Mám, já jsem věděl, že tu někde byl. Tak, zlato. A... uranit. Ten si dám taky sem. Ty dvě kostičky. No, ty dvě kostičky si dáme tam k nám. Tak a uděláme si ten pokročilý matroš. Možná nás to ještě něco naučí. Nic. OK. Ale co jsme díky tomu mohli vyrábět, člověči? Já vím, že to na něco bylo. Aha, můžeme dělat i ty destičky, dobře. Na co to bylo? Já jsem to na něco chtěl. Ale fakt už se nepamatuju na co. Nebo to bylo tady? My máme jenom verzi 2 a ne verzi 3. No tak já budu muset na rubíny. Ale na co ono to bylo? Podíváme se do buildru ještě. Ještě se podíváme do buildru, protože určitě to na něco bylo. Tepelný čerpadlo na toto bylo. Jasně. Nádrž ještě nemáme, jaderný reaktor taky nemáme hotovej. Na tohle!
To jsem chtěl. Tak si to uděláme. Konečně budeme mít filtrační zařízení. Takže tohle máme. Tak, to máme tu. Dej to sem. Dej mi 3 titánia. A jdeme si udělat vodu. Může bych ji udělal tady rovnou. Ono by se asi nic nestalo, že jo? No podíváme se, kam bychom to mohli fláknout. Tady ne. Ono by to bylo dobrý možná tady. Proto je tady. Jsem se staknul. Dobrý. Tady ne. Tady máme reaktor, no ten to radši nebudu riskovat. No uděláme to tam dolů. Tam se všecko vyrábí, tak ať se nám tam vyrábí i voda, že jo? Tak a pojď. Konečně máme něco nového. Výtečně. Ještě 31, jo? A dobrý. A co z filtrace? 2%? 4%? Paráda! Takže už nemáme vůbec žádný problém s vodou. To jsme zajistili právě, což je skvělý. Já jsem hrozně nadšený, upřímně řečeno. Mňam, mňam, mňam. Tak, dám si jednu ještě tady tu cibulku. Ne, brambůrek, aha, to je brambůrek, dobře. To máme ready a ještě se pořádně napiju. Tak. A nakonec dílu si tady objednáme ještě kafičko. A to by bylo pro dnešek všechno. Počkáte, já nejsem úplně vyléčený, koukám, tak se vyléčíme ještě. Tak, mám si lékárničku. Ještě, tohle se mi nemůže zkazit? Nemůže, ale můžu to sežrat. Takže to dáme tady jinak těm organickým materiálům. OK. To bychom měli. Bezva. Máme to všecko. Jo, tohle budu potřebovat jeden určitě. To je 0%, 100%, jo. Ten si k sobě vemu 67 a 100, OK. To by bylo, stejně to příště vyflákáme, protože půjdeme do té Aurory. No, co moje kafe? Kde je moje kafe? Dej sem kafe, sakra. A to asi musím stát. U toho, aby mi toto kafe vůbec dalo. OK, to jsem nevěděl. To jsem myslel, že můžu být i klidně dál od toho a to kafčo mi to... Jo, díky. Díky, kámo. Tak, posadíme se. Dáme si kafčo. A to je pro dnešní díl všechno. Já doufám, že se vám tohle líbilo. Pokud jo, hoďte tam ten palec nahoru, odběr. Ještě jednou se teda omlouvám, že teďko do další dobu Subnautica nebyla. Opravdu napravím to, nebojte se. Ale nebudu to dál protahovat. Mějte se moc pěkně, užijte zbytek dne a zatím, ahoj.